Děcka, nestříkejte nám to na ty záchody. Nestříkejte nám to na ty tojky. Zajďte si třeba na festival a nastříkejte to třeba na zeď. Grafity, kterýma tu sprayeři vyzdobili zeď, Gustu vyloženě nadchla. Já bych řekl, že tohle grafity má koule. A to doslova. A tak si Gusta řekl, že si sprayery vyzkouší. Za úkol dostali nastříkat logo naší televize. První sprayer z Holandska se nejdřív trochu cukal, ale potom, co mu Gusta slíbil, že mu dá svoji stupenku do kempu, začal pracovat. A stejně tak jako Holanděni chrochtaj, tak i kreslej. No a naše hodnocení za 3. Další naše soutěžící pochází až z dalekého severu, ze Švédska. No a musí se nechat, že tentokrát je to o poznání lepší. Dáváme 2. A poslední soutěžící je z Německa. Je pozoruhodně milá a boří tak mýty o teplém pivu a studených Němkách. No a pověstná německá preciznost se projevila. Co říkáte? Nejlepší? Jasný, dáváme za 1.